Do profi MMA naskočil teprve před 2 lety. A to rovnou do oktagonu, kde nazbíral 5 vítězství a zůstává tak neporažen. Talent, kterému je předpovídána velká budoucnost a i on sám si to uvědomuje. Jakub Čim Tichota má před sebou životní výzvu. Ostravě bych chtěl předvíst dominantní výkon, porazit jasně soupeře, chtěl bych ho ukončit před limitem. Tváří v tvář se mu před famózním ostravským publikem postaví gruzínský prototyp moderního bojovníka Maté Sanikice. Další z mladých evropských prospektů, který je v oktagonu neporažen. Jaký dan dát se byli do dosad jsme přidala do oktagonu, že jim ovatky pechyda, sajr to oktagonu, že mítský čempion naší a kvěla spíš jsme za. A ve svých teprve 23 letech chce dosáhnout na první velkou metu. Titul šampiona oktagonu. Jsem ze sportovní rodiny. Už od mala jsem měl nějakou všeobecnou takovou přípravu jako pravidelné tréninky. Od 7 let tak jsem začal chodit na karate a absolutně mě to pohltilo. Tam jsem skončil vlastně po tom, co jsem získal titul mistra České republiky a hledal jsem něco víc kontaktního. Asi od roku 2011 jsem právě přesedl i na MMA. Ve 14 jsem šel svůj první MMA fight a šel jsem ho právě proti 26-letému klukovi. V tom extra roundu tak jsem bohužel prohrál, na body teda, ale soupeři jsem zlomil nos. Určitě za největší úspěch tak je, že jsem vyhrál vlastně African Open IMAF PAMA. Ty amatéři tak jsou ta zkušenost pro to, aby prostě potom v profi tak jsem proletěl jako nůž máslem. Oktagon tak je obrovská organizace, která už je vnímaná i světově a ten její pás tak už má hodnotu a tu chci zařadit hezky do své sbírky na téhle cestě až k tomu úplně nejlepšímu bojovníkovi na světě. Tuto cestu započal Jakub svojí premiérou mezi profesionály proti Michalu Konrádovi. Jak jsem šel vlastně už ten nástup, tak jsem se sice cítil jako dobře, ale už tam máte jenom ty malé rukavičky, žádný holeně, nic. Tlak na to prostě neudělat chybu, tak tam byl obří. Za Tip Sporty v modrém rohu, poprvé v oktagonu, Jakub Čim Tichota. Michal Konrád dokázal vzít Tichotu na zem velmi rychle. Tichota si tam chystá nějaký pokus o armbar. Já to výborně prešiel. Najednou plesk, slyším, jak soupeřovi bazy pokřupali. Je skvělé sledovat, jak dokáže z každé pozice něco vymyslet. Už jeho zbraně prostě byly vyčerpaný. A pozor! Je konec! Tichota otočil ten zápas v třetím kole. Po prvním vítězství začalo Tichotovo tažení napříč pérovou váhou. Zvyšující se tlak a úroveň soupeřů zvládal na výbornou a vyhrával zápas za zápasem. Neporazili ho ani Trypšanský, Dimitrov či Kareta. Jakub Čim Tichota! Není žádným tajemstvím, že chce být šampion oktagonu, tak poslat finálně Bukyho do důchodu a nastolit novou generaci v čele se mnou. V současné době to opravdu skvělý, je to chlap, má takovou chlapskou sílu, má ty zkušenosti a to zápasový IQ a techniku. Teďka vyspěl v toho opravdového, dospělého MMA bojovníka. Plán byl takovej, že než se Ivan úplně uzdraví, tak bych měl ten zápas s Paulusem. Ovšem to nevyšlo, protože to odmít. Teraz bude muset všetko dokázat. To, co předvedl, to, co povedal, to, co prezentuje. Byla to taková prověrka toho, jestli jsem na ten titulový zápas připravený. Ukázalo mi to nějaký odrazový můstek pro to, co ještě vylepšit před tím právě největším zápasem. Vítězem se stává winners coming from the red corner, Jakub Čim Tichota. 5 zápasů v pérovce, 5 vítězství, v září říje nastoupuje nová dynastie Tichotu a já budu nový šampion oktagonu.
Na misi se jménem Zisk pásu šampiona oktagonu se v gruzínském Tbilisi připravuje Maté Sanikice. Bavšobaši zogadat celé aktivní bavšují a sporty z pochryv. Pirvela drodisac mohli chybili sporty tajsko pechpurty, čem de gada uvidí spol profesionál do neze, magram, nu, algam budga je sutkat čem is spero. Tak jsme tyhle vychávali pirvela drodisac Dawid Skajo Ardiši, Emi Meize. Tak jsme tyhle čem de erd cel si upe, vič hube pirveli, kamarte pirveli profesionál do zola, čím jsme tyhle sasakši. Pirveli did organizatsiyashi shekhvedra mkhonda ACB-shi, sadats kargad viasparize, utro evropisken mivatseki. Pirveli bzola iqo mkhonda oktagonshi ukrainel mebzolta Aleksandre Kolontaistan. He's all-rounded fighter. He is good in stand-up also. He is good in ground game, wrestling. Modrém rohu z Gruzie, Mate, the next gen, Sanikatsky! Մեն չեմ կարիերաշի գետի պիզիկուրի ձալա, արձերտ մեմ զոլիս կան արմիկությունիա. Եկսի ռոտեսաց մաշին դախլովիտ մաշի ռոտեսաց ման ես պծոլա, ման ուծոլազը թախմովագանացխադա. Դիասերով եքի մեմ իրդապիր մեղ ուգնեն էրով հատքի ինդապրծ զոլած ճասուլար, ռոցա ծաղակ եպ, դա մարցղտեմ։ Սիկրա 29-28 շեպրովի դեկտերիմ սե ստավա Մատե Սանդիկիցը! Zhruba o 3 měsíce později naskočil Maté do dalšího zápasu. Jeho soupeřem byl tentokrát zkušený kanadský bijec z elitního gymu David Moon. Մտելի սամի ռաունդի չեմի դոմինացիտ մի դիոդա, դա ես կլոպերի մի տողթեպու դա, ռոմ չեմ թույս մակսիմալ ուրատ չեմ եմ ծիրը բինարիսկ է բիդա, սաշիշի մոմենտ է բի։ Կրասա, բալաջի դոստ։ Մե� All for the winner, vše pro vítěze, kterým se stává the next gen, Maté Sanikice! Yes! Yes! Rodisac Muntanga vymarčuje, me maleve mintoda prcovla, magram maleve mintoda iset vinmestam prcovla, rac čem kariéras, vymarčuje vymarčuje, pevrat zin caucevdi. Չենիերի վարինտի ամիստիս չեի կուպտի խոտա։ Չեմ տավարի մոտիվացիա, թել չեմ կարիերաշի, ուշուալ ծոլիս դրոս, ծոլիս ծին, ովլդի սարիս չեմ իմ է ուղլ է։ Մեմ գոնիարով զատոր պայլա պրիստիս, ռազ բաոս շեղխեբա, ծավիխան խոլմ է դա, ուկ եմ կարադրո գայիվլիս պեղս է, ռոտիսաց մեծ ավալ վարջիս է, իկսանր աղաց կուտխես մողուծքով։ Սալիան դիդի ուջախի, արա ակնիշնելու բա մատույս պտավարի արարիս մե մովիգ եվ թուծ ավագ եմ, մատույս պտավարի արիսրով մե ունեբելի դա ուբրունդ է մատ, մե ճամթելի դա ուբրունդ է մատ. Մերս մա կարգատ գամ պովոս մատ է, շենի ուջախիտ, շենի սակվարելի մումովալի պատարաբայիաթի, շենի ծարմատեպ է բի, խողերծուս գույխարիա դա, սամդեք ենբերս, դիդի ամբավի գելիս, շենի պատարասի կնեպա, ուպե դա դանստրեի կնեպա ամամպիս, ծարմատեպ եպս գիշուր եմ, գամարջույ բաս գիշուր եմ. Ուրոլ տարշեմից լիլ մեր ավլատ ոջախիրան խոլոտա, սայրթոտ ես այդ կարիերուլի միտգում է բիցար մի կնեպու դա, սպորտիս ադմի ավլատ էր չոլեպրի ու մեր ձոլի մի կնեպու դա. Jakub zatím nad vlastními dětmi nepřemýšlí, avšak výchově mládeže se věnuje jako trenér. Chodí ke mně dost dětí. Nestuji na tom místě, jo, pořád jsi na místě. Máš ten pohyb, dopředu, dozadu. Přímo to nabíjí vlastně člověka, což je fakt fajn to předávat dál, tu svoji zkušenost, to svoje nějaké umění. Mimo MMA nahrávám videa na svůj kanál na YouTube.
Původně už jsem chtěl natáčet něco takovéhohle, ale nikdy jsem se k tomu prostě neodhodlal. Až potom přítelkyně tak mě dokopala do toho, že bych to fakt měl zkusit a jedu si kariéru youtubera. Kromě vlastně těch aktivit, tak se snažím čas věnovat i svojí přítelkyni. Je taky moje obrovskou oporou, že celkově tak se mi stará i o nějakou regeneraci stravu, protože taky vlastně celý život se pohybuje v okolí bojových sportů. Jakubova příprava na dosažení všech cílů a vytouženého titulu šampiona probíhá samozřejmě právě v Reinders Gymu. Sanikic je taky hodně specifický typ soupeře. Tomu i odpovídá docela příprava, protože jde vidět, že není úplně ortodoxní, že je hodně věcech jiným. Můj cíl tak přesahuje, bych řekl, úplně i tuhle titulovou bitvu, protože můj hlavní cíl tak je být nejlepší zápasník na světě. Bojovník prostě musí být sebevědomý, musí mít to ego, jinak prostě to bude průměrný kluk, který ničeho nedosáhne. A toho není. Ertuğrul Çemtuş gardamcvetia. Ასე რომ ტიტული მაინც არის ტიტული და როდესაც შენ ხვია ჩემპიონი, შენ უკვე ისტორიის ნაწილი ხარ. I would say there are no secrets. He's just able to translate the training into the fight. He has a lot of confidence in himself and he deals with the pressure well, I guess. Now his strength and conditioning is in a good shape. Most important thing is to win, you know, and nothing else, I would say. Matt is coming to win, you know, and there's no way that you're training harder than Matt. V tomhle tom zápase budu dominovat ve všech aspektech. Vyhraju a já si podnesu titul šampiona domů. Usídlí se titul pérové váhy v České republice a rukách Jakuba Tichoty? Nebo poputuje vůbec poprvé do Gruzie s Mattem Sanikicem? Kerzidol mi posmysl stýl je sáďav sandalík nebo da? Chtěl bych dokázat všem, že Jakub Tichota je vážně nejlepší zápasník tady a že jednou bude vážně ten nejlepší fighter na světě. Dva muži, jeden večer a to nejcennější v sázce. Titul šampiona. To vše už 3.12. s fantastickou atmosférou v Ostravar aréně.